Fajn. A teďka to nějak hezky zahrát, že jo? Ježíš, to... What the save? Plus. Vole, já jsem se zabil sám. No točíš pevnost? No já nevím, asi ano. Dáme si challenge, ať jdou proti nám, hele. Zdravím všichni, Brázda, pevnost. A dneska jsme se rozhodli, že zahrajeme Lucky Wars. Samozřejmě, já jsem strašná svině a vezmu si kit na dvě Ender Perly. Když to mi asi moc nepomůže, protože... stejně bez tak někam spadnu do voidu, což se mi může stát hezky. A momentálně hrajeme nějakou mapu camp. Nějaký parkourek. Tak ze srandy, že jo? Nedáří se mi. Ti barza, co na mě klíkají, ty vogo. Tak dejte si fotečku, no dejte si. Jinak vás všechny zabiju, ty jo. A hra už nám začala. A hned to tady můžeme všechno vylutovat krásně, že jo. Poklikat. A dát na sebe. Tak co budeme mít tady krásného? Tady jsou tež nějaké dobré věci. Snad to dobré. Co nemám? Nemám gatě a nemám triko. Nevadí, tady máme... Ohohoho, 5-1. Tak aspoň, že diamantovat, jo. Já jsem tvůj fanoušek, nebo já tě zabiju. Tak. Na každého dojde. Nebojte se, všechny vás hezky pokýlím. Tam to, co jsem měl, tak to spadlo někam pryč, nebo to tu někde mám? Počkejte. Asi to někam spadlo. Tady máme nějaký další lucky block. Ty vogo, jsem se lekl. To co bylo? Já mám vlastně ty Ender Pearly, abych mohl na někoho zautočit hnedka a zničit ho, že jo, zabít. Sharpness 4 a tady máme takové krásné věci. No fíhat, jo. To zase za slovo jsem použil. Tady také mokré ty sponge, jo, v té vodě. Tentičko? Jo, dobré. Už jich mám 10, jo. Bych mohl někoho úplně vybombit. Tak, co tu ještě máme? Tady máme ještě nějakou mokrou houbičku. Tě v té vodě se to těží blbě. Tam už to hezky do vojdu. Tak, a co tady máme? Tam na ostrově máme nějakého kolegu. A už bychom mohli být trochu jako útoční, že jo? Se nebudeme nalhávat. Tady ještě koukám, že máme na střeše nějaký... ten lucky block, tak ho můžeme vytěžit hezky. O, PT4, krásná. Že by to chtěl nějaké gaťky krásné a bylo by to úžasné, ty. A nějaké jídlo, že jo, to by se tež hodilo. Jo, mám tady, super. Tak jo, jdem utočit, když tady ještě koukám, že mám nějakou věc. Takže na to bychom se mohli ještě podívat, co tu máme krásného. Snad mě to nezabije, ty jo. Zloduchu, táhni. A tady? Nevím, nějaké blbosti. A hop. A leď do vojdu. A zase nebudu mít z něho žádné věci, že jo, to je špatné. Asi jo, no. Prej a fajn, takhle si to uděláme. Tam vidím dalšího hráče, on má pěkné gatě, já je chci. Já chci ty gatě, dělej. Já chci gatě. Jo, super. 3 srdíčka mi zbyly. Tak to bylo celkem těsné, ale potřebuji tyho gatě, nebo chtěl bych je, no. Fajn. Ne, já jsem hodil zlaté jablko, to jsem nechtěl. Snad se mi tam ještě objeví, hele. To nějak takhle poklíkám úplně. Jo, fajn, tady jsou ty gatě. A ještě to zlaté jablíčko bych rád chtěl. Takže tohle musíme... To má stejnou zbraň, jak máme my. Jablíčko, tak. Tak je to ono. Akorát teďka nemám žádné Ender Pearly, že? Na to jsem měl trochu myslet, ale tak... Nevadí, tak co uděláme? Měli bychom se nějak dostat do středu, že jo? To jinak nepůjde. Takže... Hezky bloky nahoru. Proč mi to nejde položit ty bloky, co to sakra je?
Aha, dobře no, tak po jednom hezky pomalinku. A chci Ender Perly, prosím. Tak. Tady máme nějakou helmu. Diamantovou dokonce. Pevnost je celý z diamantů. Střílí po mně blbec ze středu a myslí si, že je frajer, tyjo. Tu máš. To je potvora, tyjo. Kolik nás zbývá? Už jenom dva hráči, takže už jenom on a já, takže... Že mě se tady tak divně seká, že si tu radši dám vodu normálně. Bez tak se pode mnou nepostaví kostka, takže to bude úplně... To co zkouší tady na mě, ten žebrák? Umřeš, doufám, že se zabiješ sám. Bych to měl lehčit, jo. Ha, to je blbé, on se fakt zabil sám. Ještě tu vodu musím oddělat. Klepryč. Super. Lucky Wars, já bych řekl, že jsem mají lucky winner, protože takhle vyhrát, to se mi fakt jako dlouho nepovedlo, že by se zabil ten druhý. Máš hold smůlu. Nezabil jsi mě ve videu, nebudeš přece slavný, jak vy vždycky říkáte, že jo. Každopádně, já myslím, že jedna hra mi fakt stačila. Já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Rozhodně se napojte na like, odběr či sdílení a já se vás budu těšit u dalších videí. Do komentáře můžete napsat, jakou minihru byste ode mě chtěli příště. A to je tedy vše, takže čau čau čau. Čau čau, jahůdky, mňam mňam, mňam mňam mňam. Taková armáda, kde za mnou. Ne, to je gang, já nemám armádu, já mám gang. Ne, vlastně ani gang nemám. Rip, rip, rip. Počkej, tady. Tady někde, co tam je dole? Jaké kráviny, tak padají. Padáme jak hrušky, hoší, padej ty. Kválně, se skočí za mnou, když skočím já, jo? Jestli jsou to ovečky nebo ne. A jo, skočí za mnou. Ne, nic dobré, abyste nebyli dělat srandu a... Těšte lucky bloky a mějte se hezky. Tak zatím, čau čau, čau čau čau, čau čau čau. Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.